z města blíže přírodě a bytí v souladu s principy, které nám přináší. Život je plný překvapení, který nám otevírá brány k novým poznatkům. Každým dnem poznáváme zákoutí a cíle nás jednotlivců, ale pramen, který v nás všech koluje, je součástí matky přírody. Jsi v tom. To, co mě na mé cestě zaujalo, je kosení kosou. Kosa patří zpátky do rukou lidí, tak jak to bylo odpradávno. Kosení nazývám metodou klidu, meditací, která přináší radost. Když jednou začnete kosit trávu kosou, zjistíte, že je to láska na celý život. Láska, která pomáhá nejenom nám samotným, ale hlavně prostoru, ve kterém žijeme. Hodně lidí začíná s vegetariánstvím z nějakých vnějších impulzů. A u mě se to odehrálo spontánně zevnitř. A stejně jsem to měl i s tou kosou. Nebylo to nic rozumového, prostě se to stalo. Jsem ohromen každou ránou, kterou vidím. Skřivenoře se mi lehčí se dostat k té efektivitě. S tou kosou to některým lidem trošku díl trvá, ale ta zkušenost je taková, že ve spoustě případů může být člověk ne-li stejně efektivní, ne-li efektivnější, pak stejně efektivní jako s tím křovinařezem. Ne všude, dokonce i anglický trávník. Anglický trávník se zábavnější formou dělá kosou. Máš takovou zkušenost? Chtěl to třeba po tebe někdo udělat takhle kosou anglický trávník? No jasně. Jo? No jasně. To chce každý, když si nechá posekat něco. Takže dá se říct, že ta kosa, tou kosou můžeš jako kosit i ve městech? No já kosím dokonce i ve městě, tady ve Volarech kosím veřejnou zeleň. Kdo nechce mít tolik práce s trávou, ten musí ve vlhčím počasí, ve vlhčím teplým počasí sekat sekačkou. Protože po kose ta tráva rychleji zdorůstá. Což se zase hodí, když je sucho. No. A mě taky zaujalo, že při tom kosení, když kosíme kosou a necháme tu trávu vyrůst, tak kolikrát se tam třeba objeví nějaká rostlina, co se tam dlouho neobjevila. Už jenom díky tomu, že no to je kosíme jasný, kosou. Tradičně se uváděla seč dvakrát, někde maximálně třikrát do roka v teplejších polohách. Někde třeba jen jednou se seče. No a to samozřejmě dává šanci ty druhové rozmanitosti. To je bez debat. Když to budu sekat každý týden, tak tam to moc neporoste. No. Podívej, co cítí kdo cvičí tai chi, nebo když hraješ fotbal. Přemýšlíš na to, co cítíš, když hraješ fotbal. Teď jsem to právě chtěl říct, že já třeba když kreslím nebo hraju fotbal, tak mi přijde, jak bych to ani nedělal. No, jo? No lidi, já jsem to říkal hned, že jsem překvapený z každý další rány. Já na to jenom tak koukám. Jo. Já to mám právě úplně takhle stejně. No ale ne vždycky to. Mně to někdy trvá, někdy vůbec se to nepovede. To. A dostaneš se do toho, jak by do toho takového proudu, do toho flow? Flow je dobrý slovo, no. State of flow. A potom z té druhé strany dopředu a dolů. Ne, takhle. Takhle dopředu a dolů, jo? Od kolika by třeba dítě mohlo začít kosit? No, Amiu, to je dcera, tu jsem učil kosit, když jí bylo 7.
uši by jsem to vydržel jenom do 5. No a Alešek, ten se učil, když mu byly 3. No a kosení, spoustu lidí to neasociuje s tím hrabáním, ale to jsou dvě neodlučitelné disciplíny. Protože správný sekáč to po sobě zhrabe. To nejde jenom něco takhle posekat a nechat to tam ležet. To ztrácí půl významu. Je to jako pádlování. I když s tím člověk pracuje, snaží se to kompenzovat, je to jednostranný. U toho hrabání je ta výhoda, že jdou střídat ruce. Můžeš hrabat sem, takhle. A je to ten dance. Někdy je to mnohem větší zábava a není to tak náročný, jak to kosení. No a teď jde o to taky, v jaký pozici se dneska to kosení nachází. Jo. Dneska je to většinou jenom takový jenom mávání stuhou, zpomalený. Ale ono původně to bylo bušírna. Maraton prostě, to byly maratony. Lidi se sešli a šli kosit. Byl rozdíl, když se sekalo na statku, byl rozdíl, když chodili sekáči kosit celou sezonu. No. Ale šlo o to, co nejrychleji to skli posekat, tu trávu, aby mohla schnout, aby to stihlo usušit, než začne pršet. Takže tam jako spěchali, ne že ne. Spoustu lidí nás tady se snaží nařknout, že lidi v životě nezávodili v kosení. Že to bylo jenom takové jako uvolnění a že nikdy nesoutěžili. A já nevím co, ve starých pohádkách se píše, že komu v řádku utíkali, jak šli takhle v řádku, jeden za druhým. Toho už příště mezi sebe nevzali. Takže to musel být úplně takovým a slabého souvádě. Brzy by ucaslovali k smrti. No a letos jsme objevili fotky tady od nás z Mlynařovic z roku 1935, soutěž v kosení. Takže to už je definitivní zátka do úst těm nevěřícím. No a je to jako sport jako každý jiný. Člověk se může jít projet na kole a koukat se po kraji, užívat si to a zároveň, když potřebuje jít někde rychle, může se zvednout do pedálu. Jo. Někdo to dělá na té úrovni jako Sagan nebo prostě profesionální cyklisti. No. To už nic nemění na tom, že ta jízda na kole je fajn disciplína. Tak ty už si dá se říct pomaličku takový Sagan, když se na tebe koukám. Už nějaký patek tě znám a... Sagan? Vypadáš jako Sagan u toho. Kolikáte je Sagan na světovém žebříčku? To já nevím. Já jsem číslo 15 teďka momentálně. Taky dobrý. Jo, ale už se bavíme o ta top 20. Ta top 20 to už je jako opravdu světová úroveň. A to už se teďkom bavíme o tom, že vlastně se dá v tom i závodit. No, v kosení se i závodí. Ty jsi byl na mistrovství Evropy. A tyhle ty závody nejezdím teda často, nejsem prostě sportovní sekáč. Jsem člověk, který se živí kosou a občas zajede na závody. A vždycky mě ty závody obohatí a posunou dál. Ať už to ze začátku byly závody tady na Šumavě, tak potom, když už tady vlastně nebylo kde se učit, tak jsem musel začít jezdit do zahraničí, no a tam po každém závodu se mi zvedá výkon i jako v práci. Já totiž pracuji zrovna tady dole. Kosím tu rezervaci, víš, tady dole. No, takže je to fajn. Na krátkém úseku člověk pozná fakt to, co vyhledal. Strašně dlouho na plochách a bez lidí. To sám těžko člověk, tyjo. Tak rychle objeví, no. Tady, hele, tady to je posekané. A máš nějakou vizi, jako co tím chceš vlastně jako říct s tím kosením, nebo
Dřív jsem chtěl změnit svět, teď už nechci nic. Teď už nechceš nic. Teď už. To... Ale bylo by fajn, no. Kdyby třeba děcka začaly kosit, nebo kdyby lidi zjistili, že to je jako rychlejší a zábavnější, než tlačit kočárek celý den po zahradě. Určitě. Já třeba osobně to vidím úplně jako krásný rituál. Takovou meditaci. No a zároveň by ubylo těch víkendových symfonií. Protože když přijedeš o víkendu na dědinu, tak je to... Krával. No, není to moc od toho města úleva od hluku, nebo... Takže to má i tady ten benefit, že slyšíš kolem, jo. I ten zvuk té trávy, když pokosíš. To no, je... když jde víc lidí na pokos, tak se slyší. Když jdou ze strojema, tak se neslyší. Samozřejmě velký plochy, je to zase o tom selském rozumu, jo. Když budu potřebovat takovouhle louku pokosit rychle, no, tak si vezmu traktor. Jo. Budu na to sám, tak si vezmu traktor. Jo. Když budeme někde, a těch využití je spousta, kam se nedá dostat traktorem, tak ta kosa fakt ve spoustě případů, a určitě více jak v polovině, je rovnocenej, ne-li rychlejší partner těm strojům. No. Akorát to musí být připravený. Ono je to taky o tom, že člověk, který nemá žádnou zkušenost s kosením, teď se přerval ten komunismus, nebo ta moderní doba, přervala tu kontinuitu, že se to předávalo furt, jo? A ty stroje do toho nám spadly. Takže to vědění, poznání, ta zkušenost, dovednost se začala jakoby vytrácet. A stojí to hodně hledání a nikdo člověku dřív v jedné dědině spoustu pět chlapů v jedné malé dědině naklepalo kosu, jo? Člověku. Dneska musí někdo do druhého katastru, aby, do druhého okresu, aby našel někoho, kdo mu naklepe kosu. Jo? To je ta překážka. Takže člověk neznalej přijde do stodoly za babičkou. Babička řekne, víš tam na vratech, to je nejlepší koso ve střední Evropě. Tu děda dostal od tamtoho, tamtoho, tamtoho. Ona tam 50 let visí na vratech. Ten člověk přijde, vezme nejlepší kosu ve střední Evropě, řízne a ono to nic nedělá. No a musí do toho řezat, aby se zvohlo stéblo, jo? Nepřipravená kosa, no. Ferrari, když bude stát 50 let ve stodole, tak tam bude praskla hadička, jo. Tam bude povolená matka. Taky nejde do toho sednout a začít řádit na okruhu. Ondrášová kosa kosí sama, hej, hej, že je dobře, že je naklepaná, hej, hej. A ten sekač se nehrbí, jen sadiva, ojoj, a ta kosa pluje travu a k tomu si zpívá, hej. Ondrašu, Ondrašu, ta tvoja kosa, hej, hej, luku pokosila, než obschla rosa, hej, hej, neby te tvoje kosy, hej, kdo by to tušilo, a ještě tři rána bych do té luky bušil a stejně neusušil, hej.